Na našem rybníku tam v ráji řas a vodníků, já sleduju totiž šest povzdálí. Ropuchu s medvědem od ucha k uchu s úsměvem, to vždycky, když to žabák ubalí. Už jsou zas v zámoří sakra slizký úhoři, ostatním se to zjevně nelíbí. Připlujou, machlujou, kde jakou řečí hovoří, sebevědomí jim nechybí. Jo, většina těch malých ryb čeká, až bude líp. Nechtěj se plácat, vážně živořit a na dně žít. Hledaj svý místo na slunci, jak štiky na slunci. No prostě si chtěj holky přilečit. Radši v práci rokujou, na hřbetech potic vyplujou, brejlo plíčit a dobít rakovník. Šteble se šklebí na žáby, žáby si hrajou na dámy, hned kolem nekra starý milovník. Jo, většina těch malých ryb čeká, až bude líp. Nechtěj se plácat, vážně živořit a na dně žít. Hledaj svý místo na slunci, jak štiky na slunci. No prostě si chtěj holky přilečit. Červ se kroučí na háku, ty chytrý to mají na háku, jen jedna malá ze dna vyskočí. Říčí se střem hlav nahoru, koukněte na tu potvoru, mám dojem, že to dobře neskončí. Většina těch malých ryb čeká, až bude líp. Nechtěj se plácat, vážně živořit a na dně žít. Hledaj svý místo na slunci, jak štiky na slunci. No prostě si chtěj holky přilečit. Jo, většina těch malých ryb čeká, až bude líp. Nechtěj se plácat, vážně živořit a na dně žít. Hledaj svý místo na slunci, jak štiky a slunci. No prostě si chtěj holky přilečit. Rád bych ještě jednou poděkoval organizátorům Standovi Pabiškovi za organizaci, Petře Pabiškový za občerstvení, za technickou podporu bych poděkoval panu Pickovi za sekání trávy a Romanu Tobiášovi za půjčení rybářských prutů. Nyní přistoupíme k vlastnímu vyhlášení výsledků. Přednese je předseda rybářského svazu Standa Pabiška. Takže 15. místo. Vítek Pospíšil se 101 body. Jo. Ubereš to. Jo. Za poslední místo byla udělena i kazeta, aby se to naučil. 14. místo Jan Žemla. Se 131 body. Prosím. 13. místo Filip Picek. 12. místo Láďa Matějíček, 238 bodů. 11. místo Pavel Svárovský, 256 bodů. 10. místo Míša Mikyška s 274 body. Měl stejný, jo. 9. místo Hála Mirek, 306. 8. místo Pastorek Jan, 337 bodů. 7. místo Kuba Hlaváček, 344 bodů. 6. místo Vojta Pabiška, 408 bodů. Tohle to se dává do těsta třeba.
Mám co dobuchat. No, to jo. 5. místo Laura Cindrová, 435 bodů. Jediný 2 body. Bramborová medaile, 4. místo Anička Richtrová, 447 bodů. Třetí místo Dětková Kristýna, 487 bodů. Druhé místo Jakub Biško, 632 bodů. Vítěz, 1. místo Nikola Čapounová, 796 bodů. Píšek Láďa. Děkuju. No vidím, krásný. Tak dobrý. Kapr 40 cm, Biško Jakub. Kubo, pojď. Tady. Tak ještě dostaneš cenu za největší rybu. Tak gratulujeme. Máš dešník, ne?